před kamerou klubu Televize je Lukáš Popelka. Lukáš, je první přípravný zápas. Jaké jsou pocity? Tak určitě pozitivní, vyhráli jsme, což je super, takže to vleje takový pozitivitu do manšaftu, takže jsem za to moc rád. Mám to vypadalo, že moc brany nepadne, co tomu chybělo zpočátku? Tak to náš první zápas, nemohli jsme se trefit, jsme rádi, že jsme nakonec vyhrali. Vy jste se nakonec ale trefil jako první z týmu, tak hádám, že spokojenost asi bude. Tak samozřejmě jsem moc rád a hlavně jsem rád za to vítězství. Přišlo se na vás podívat přes 2500 lidí, vnímali jste tu podporu? No, já jsem hrozně překvapený, protože první zápas a 2500 lidí na přátelský zápas, to je neskutečný. Čeká vás teďka cesta na Kladno, jak se na ní těšíte a co, na co se chystáte? Tak my jsme v přípravě, takže je to hodně náročný teď. Teď tam jsou nějaký ty zápasy, který jdem na Kladno a těšíme se na další zápas. Tak díky, ať se daří. Díky.